Takže čau, já jsem dalšího videa, dneska je to další video. Pokud se asi říkáte, jestli nevyšlo video, nevyšlo video, ale vyšel stream, byl stream halloweenský, bohužel jsem nenadal záznam, takže záznam není, ale byl to můj první stream v životě. A bylo to docela dobrý, zahrali jsme tam pár Roblox miniher a potom jsme to skončili, za mě mega dobrý a jo, a dneska natočíme jailbreak, který tady je vlastně challenge taková a ta spočívá v tom, že vlastně, co to je za týka zeleně, co chceš kamo, co chceš, zabiju. Policajt, ona chce spoutat, zdrej, dělej, do kanálu. Hej, dělej, čokoládko. Dělej. A vlastně to spočívá v tom, že pokud nás chytí, tak prostě video končí, no. Takže to je všechno. Jo. A je tady s čokoládkou. Jo. Takže furt něco hučí, kámo, random. Pebe. No už to neučí. Dělej, do auta, dělej. Nastup. A jedem. Nás nechytí, kámo, kámo, video končí, ale počkejte. Je to jedna výjimka, protože pokud jednoho z nás chytí, tak ten druhý má furt šanci, že jo. Takže, že třeba pokud chytíte vy, tak já ještě budu mít šanci. Že jo, takže to. Špatně jedem. To označím. Kámo, jak to označím? No nic, kámo. Každopádně musím vám říct smutnou věc, já vím, že už to asi možná víte, ale GTA 6 se odložila na 19. listopadu. Reálně to mělo být datum, který se nemá měnit, prostě přesný datum, vám oni to změní, bro. Ale jakoby ono je to napůl kvůli tomu, že vlastně oni vyhodili spoustu lidí, že jo, tak oni teďka budou, chápeš, prostě bude to dělat pomalejš a tak. Jo, oni teďka hodně vykopávají lidi, což moc nechápu, reálně vykopli lidi, kteří to na tom dělali, což jako what the fuck, nechápu to. Kámo. My máme nekonečnou náboju, ne? Jo, máme. Dobrá, tak já na to počkám. OK, plánem je teďka vykrást vlak. Prostě vlak. Jakoby já fakt nevím, kdy jede, bro. Fakt tady neznám jízdní řády tady jako jailbreaku, ale jako je to zajímavý, no. A kde seš? Jo, jen fakt nesmí potkat policajtů, mě schytí. Jako, je tady méně policajtů než zlodějů, jo. Abych upřesnil, ale vždycky tady třeba můžou lítat helinou, že jo. Ne Halinou Pavlovskou, ale ale Helina Pavlovská. Get out. Kam já tě vůbec neslyším, bro. Kde seš? No já hledám tebe. Stůj teďka, kde seš. Prostě nenastoupil ke mně auto, jsi auťák. Jo, to. Že seš ty, Nastup. Ne, ty nastup. Tebe se seká. A možná ne, prostě nastup, kámo. A jedem, vystupujem. Sice nevykradem vlak, ale vykradem tohle aspoň. To je plán. To fuck, mám zlomil krk, počkej. Tak tady jsem to taky seká. Neumři. To nebylo v plánu. Kam jsi? Dobrý, já se taky umřel. Tak kde se spavneš? Dá si jedině, kde můžeš, ne? Já jsem si spavnul v saku. Jo, já jsem tady taky. Tady, no. Dobrý, to fuck, kámo. Zajímavý. Jako ty textury, co tady mám docela zabugovaný, tak já se omlouvám. Dobrý, ale já si zavolám to auto a jedem. Dobrý, abych asi udělal ten vlak, tak akorát nic mě plně moc těžký, ještě se tam seká jak kámo úplně extrémně. Co to? What the fuck? Kámo, co to bylo, kámo? Tak nás úplně mega odpálil, měl nějakou raketový auto, nebo co to? No ne, měl nějaký normální auto. Nějaký černý opět nás odpálil, what the fuck? Do nás naboural. Nebo se to byli policajti, ale. Nebyl to vlak? Nenaboural nás vlak? Ne, to nebyl vlak, ne. Další, what the fuck? Kámo! Dělej, jeď. Vyplav nahoru. Jedeme tunelem.
Pojď, tady něco bude, kámo, až se docela najít ten vlak. Tak je prostě pojedem po kolejích, já jsem to... Ježiš, já jsem jakože fízl, to nějaký... Ale jako může nás přestat bourat, kámo, jako o co mu jde. Já mám $3000, to je špatný. To nechceš vědět, kolik mám já? Já mám 5000, to není moc lepší. Ne, jede k nám, dělej, jede k nám, dělej, nastup, dělej. No dobré, jedem, dělej, jede k nám. Jo, dělej, zdrej, já jdu úplně jinam, rozdělíme se. Chytil tě, nebo ne? Prostě jeď. Nebo dál. Jede za tebou. No fakt, blbej policajt. A dobrý, nechytil nás. No a pokud chcete prostě další stream, tak bude, jako fakt nebudu dělat moc streamy, já nebudu, jako chápeš, já nebudu najednou z ničeho ani streamer, jo. Já na streamy budu dělat třeba jenom na svátky, třeba na Vánoce, na Halloween. Zdrej, jeď. Třeba na Halloween nebo na Vánoce, třeba teďka o Vánocích bude další stream, jo, a tak. A kámo, reálně už tady čekáme docela dlouho, jakoby. Jde vlak. Hej, ne, co? No. Já jdu najít nějaký policajt, který jde vystřílet. Kámo, radši to nedělej, já ty zbraně nemám z nějakého důvodu. Je to takhle. A jo, je u Vulkána nějakýho. Můžeme jít. Hej, a kde seš? Oni tě zabili? Jo. Kámo, ale challenge pokračuje. Protože já ještě žiju. No, protože nejsem v základně, takže. On tě zatknul? Ne, nezatknul. Takže jsi umřel jenom. Jo. Takže nejseš ve Ale vězení. už jsem zeptal. A jdu tě nějak najít. Takže nejseš ve vězení. Ne. A dobrý, já myslím, že tě zatknul. Začneme docela dlouho. Jak dlouho? Každopádně pokud máte rádi Steel Brainrot, tak dejte like. A dobrý, to není policajt. A to je! Ne. Dělej, jeď! Jeď! Já jsem chtěl ukrást jeho auto. Kde jsi, on tě zatknul? Ne, ale on mě zabil, protože jsem ukradl jeho auto. On byl tady zrovna, mě se to auto převrátilo, já jsem nějakým záhadným způsobem do něj nastoupil a zdrhl. Auťák. Děkuju. Ok, jdem Jedem. do banky. Já si myslím, že tady můžeš equipnout psa. No jasně, a kolik to stojí? Kámo, tak to nebudu platit, stojí 50. To stojí 50, a co na to kašlu. Jo, už to tam vidím. Jdeš na druhou stranu. Jeď na druhou stranu, tam vidíš takovej balík peněz a tam musíš jít. Jo, vidím. Co já nevím. No a tam bylo napsaný, že ji můžeš už vykrást. Takže je otevřená, jo. Ty doufám, že ji otevřeli. Tak jedem. Já nemám ty zbraně, ale tak počkej, tady je hned vedle gun shop. Dělej. Já jsem vlastně umřel. Dělej. Já beru jenom ty free. 10 000 to má brát? Jsem začínal rozednívat. To mě třeba zajímalo, proč to prostě musíš vykrát jenom, když je otevřeno. Někdy mám, že prostě nerozbiješ okno a jdeš na. No nerozstřelíš. Jsi za fyziku. Já potřebuji nějaký keycard, required. Hej, kde jsi jenom keycard? Kamo, jak mám vidět kód? Ale čum, ta banka je jakoby otevřená, ale potřebuješ nějaký keycard. Nemám. Nejde to, kámo, potřebuješ nějakou keycardu, ale to tady není. Tak to zkus. Jo, jde to sem, pojď na žebřík. Z pravé strany budovy, je to u parkoviště. Dělej. Nepotřebuješ keycardu, můžeš se dostat tam, doufám. Aha, tak nemůžeš. Komu to je? S tím prostě nemůžeš dostat, bro.
OK, dobře, tak čokoládku chytili a podle mě už ta hráče 52 znovu, co jsme nic neudělali, ale bude příští video a potom bude ještě třeba nějaká hororovka. My už teda rychle musíme, protože je live event ve Steel Brainer, to já vím. Já to vůbec nehraju, ale prostě je to zábava tam chodit a jako někdy chápeš.